celý svět. Zhlížíme s úctou k dílu našich předků. Ale můžeme s hrdostí říci, že si jejich práce méně vážíme, ale že ji dokážeme opravit, vylepšit a zachovat pro další pokolení. To, co dokázali naši stavbaři při rekonstrukci Národního divadla, co dokazují při obnově mnoha míst Prahy, to je naše vizitka pro budoucnost. Hele, jak jsme i pro vás udrželi to, co nám předali dávní řemeslníci. I dnešní stavbaři se mají čím pochlubit. Jen v samotné Praze po nich zůstane tolik staveb, že je lze jen těžko spočítat. Čas ukáže, které z nich jsou funkční, pěkné na pohled, ale i nadčasové, které přetrvají do budoucnosti, aby byly ukázkou, jak se naše generace zařadila mezi tvůrce. Aby ty lidi, kteří budou v těch bytech tak aby se jim bylo dobře. A hlavně, aby se jim bylo spokojenosti, aby se tam rozrůstali. Pustím svůj žal, sadní mi vrát.